Co jsem se dostal do kříže. A jo, pravda. A to mě dostal. Kdo? Franta? Ne, Franta potom dostali takový ten, jak mají v Americe, takový ten negativní šlauch, co ti vole. Víte, jsem se na to dělal nějaký videa a prostě 10 litrů piva. A pak se poblíjí. Řekl jsem nejdůležitější část. Jaká je norma? Norma je 7 až 4 piva. Co piva, vole, čekat na nás narvát, vole. Hej, taxa se musí počítat. To mě chvilku počkej, já to počítám. Dája, Iva, Bez, my se známe. Buča. A ještě Franta odešel. A Franta tady je takový. No je. Znáte, ne? Nějak, tak. Cože, teďka jako? Máme však, je tam Romane, to čkočku tam. Kde je moje pivo, Romane? Tady na zemi. Dívej, jak se ta kočka plánce, vole. Vybrat ten dobrý nějaký. Vole, já jsem chtěl pánek, já jechle. Jídlo přichází, vole. Tak co se já bych to na ten druhý stůl asi položil možná. A to je celkem ale fest, kurva. Tak ty vole, už je 6 z nás prdeli. Co? Co? Že já chodím s tou Ivko. A nemáš, nemáš aspoň kyblik vody, abys to spláhli. Jo, tak běž na bratě, tam je prádel, tam je prádel, tam je tam. Spláchni to tím pivem, co tam je vyletej pod pivem. Ty jsi tak krásně vylil to moje pivo, jako ty moje dvě pivo jsem tak krásně natočil. Tak já jsem šikovný, vole. Jako měl asi tu komoru položit a jedno pivo natočit, ne? Já ti budu natočit, čak já. Dopiju svoje jo. Cože? Zase jenom tak a za ty dvě na večer pivo. Ty ale, třeba sestřenka byla ve Francii a že někde stopovala nebo co. A Borezu prostě, že je stopla nějakého borca a on zrovna jel na nějakou rodinnou party, ne? A že normálně ona s ním jela s ním a byla 4 dny tam prostě v jejich baráku na nějaké rodinné oslavě, vole. A spolu se zbudíme a trošku mě zavíkám, vole. Že má tě doma, ne? Není? Segra. Tak jde. To? A to je to všechno párte. Všechno je párte. Ale na hlavní CZ ty píšou, že jsi pomnil s těma testama. Kompost. A když ani to, tak záchod, jo. Bereš dom? Tak jde poznám, ale pak nejsem. Bude to mi dvě. A když budeš točit na záda, proč mi dostaneme? Co, na záda? Ty, dá se to kaj, tak jo. Kyní se, kurva. Normálně, protože jsi to dělat po tě jako špatnou lásku, kurva. Já mám ještě někdo schovaný od tebe. To radši dostanu. Archiv. Jo, to má stejně v poznámkách na e-mailu. Tak to si hned napíšu. Mě to nevím, jestli to 8. ale je to prostě ten víkend kolem toho. Štrublo se mi to nějak baví, ale. Co? Ty se ke mně... To kotě, vole. Ty se ke mně vrátila, že jo? Po pití pive, já mě jdem. No pivem to je jako šuka zvládá. Ožírat kotě. Jo, kotě, kotě, vole. Ožírat kotě to je jako šuka zvládá. Počkej, Joni to musí říct, to není autentické, vole. Jelej, vole. Kotě, vole. Kotě. Nemo se to dělat. To je hovado, vole. Kdyby ten traktor přel horizont a za tím bylo rychle auto, za tím horizontem bylo ten traktor. To bylo blbý, až tě mě pak trošku překvapil.
Jak jsem letěl. A nežen standa. Most nebo co z těch zažitých postej. A Ice Bear. Pak zase byl. Ale to je mám rád. To je vole jak srstka. Nechcete kočičku. Zadarmo. Ale zrovna tahle na prvé je, že jo. Chudák opuštěná. Ty vole. Je přítulná. Žere jenom hovna a všude mi co. A to je jeho zbom. Ty to dokážeš říct tak pěkně samotné. Ale jinali, jo. Ty jsi tak strašně hodné. A když se ozvou, to mi ještě nikdy nikdo neřekl. Půjdeme na tu diskotéku. Půjdeme na diskotéku. A Míra, vole. Arnoštek. Arnoštek a Míra. Arnoštek a Míra. Ahoj. To jsme taky někde slyšeli. A neřekl, myslím, že jen 13, ale 7. Thank you.